Ahoj, já jsem Martin a mám tady pro vás několik novinek ze světa frontendu za poslední 14 dnů. Dneska vám ukážu, co nového se odehrálo na poli prohlížečů Chrome, co se děje novýho ve světě prohlížeče Firefox a dále jsem pro vás vybral několik zajímavých článků a webů. Pojďme se na to podívat. Pojďme na prohlížeče. Chrome vyšel minulý týden ve verzi 83 a přináší sebou velký redesign formulářových prvků. Tato změna se také týká prohlížeče Microsoft Edge a vývojáři právě Microsoftu pracovali už nějakou dobu na úpravě formulářových prvků tak, aby odstranili některé problémy nejen jako co se týče vzhledu, ale také použitelnosti nebo třeba schopnosti ovládat určité prvky pomocí klávesnice. Pro nás, pro kodéry, může být zajímavý taky to, že teoreticky do budoucna bude potřeba psát méně CSS, protože doteď jsme museli resetovat, dejme tomu, hodně vlastností, když jsme chtěli redesignovat třeba tlačítko, museli jsme resetovat jak border, tak pozadí, tak i další vlastnosti toho prvku, aby pak prvek působil stejně napříč operačními systémy. Toto by teoreticky mělo do budoucna se zlepšit. No, uvidíme. Pojďme si ukázat, jak vypadá redesign těchto prvků. Vlevo je ještě původní vzhled elementů a vpravo už vidíte oživený vzhled. Tak tady máme nějaký tlačítka, textové pole a další prvky. Můžete vidět, že vzhled je takový jednodušší, více flat a celkově se tahle změna dotýká všech formulářových elementů. Další změna, která souvisí vlastně s redesignem formulářů, je jiný zvýraznění vybraných oblastí. Dříve docházelo třeba k tomuhle problému, kdy když byl prvek zobrazený na modrém pozadí, tak modrý outline, který byl kolem vybraných oblastí, mohl splývat. A nebylo tak zřejmé, že nějaký prvek je vybraný. Toto by nově mělo být vyřešeno. Tady mám kratičký video, kde je vidět, že jak na bílém pozadí, tak i na tmavém pozadí vypadá zvýraznění takovýchto prvků pořád viditelně. Vidíme, kde se pohybujeme. Další změna, která souvisí s redesignem formulářových prvků, je zvětšení dotykových oblastí a možnost ovládání pomocí klávesnice. Tady mám ukázku elementu pro výběru barev a druhého prvku pro výběru data. Jak je vidět, jednotlivé části jsou větší, určitě bude snazší je používat na dotykových zařízeních. Další novinka, která přišla s Chromem 83, je způsob, jak Google měří zdravý web. Přišel se třemi metrikami a nově považuje za nejdůležitější metriky tyto tři. Largest Contentful Paint, což je doba, po kterou se nám vykreslí první viditelný obsah na webu. Google považuje za ideální čas dobu pod 2,5 vteřiny. A druhá metrika je First Input Delay. A to si představit jako dobu, za kterou web bude reagovat na naše třeba kliknutí. A je to doba, za kterou uvidíme první odezvu na naše kliknutí. Google považuje za ideální čas pod 100 milisekund. Třetí metrika je takzvaný Cumulative Layout Shift a to si lze představit jako stabilitu webu. Například, když se rozhodneme někam kliknout, tak jestli je zde nějaká šance, že nám tam třeba vyskočí nějaký banner, tudíž bychom reálně mohli kliknout někam jinam, než jsme původně zamýšleli. A tahle metrika právě měří snaží se měřit stabilitu právě tady toho layoutu vašich stránek a přiřazovat na základě toho nějaký score. Další novinka, kterou jsem vybral a která stojí za zmínku, je
CSS funkce supports a ta má nově možnost reagovat na přítomnost selektoru. Tady je taky kratičká ukázka. No. A teď k Firefoxu. Firefox dlouhodobě postrádal voiceover, podporu voiceoveru. Voiceover je technologie, která umožňuje handicapovaným lidem číst určitý části webu a například zrakově handicapovaní mají tak možnost poznat, co je reálně na webu. První, doteď bylo nutné používat Chrome nebo Safari. Firefox tady to postrádal a začal na tom pracovat od začátku roku 2020 a z kraje května přišla z verzí 76 první reálná podpora. Mám tady kratičkou ukázku situace předtím a potom, tak se pojďme na to podívat. Tak, tady bych chtěl ukázat, jak funguje VoiceOver spolu s Firefoxem. Ve verzi 74 nebyl VoiceOver ještě podporovaný v tomto prohlížeči, tak si to ukážeme. Mám tady právě tady tu verzi prohlížeče. Firefox, Google, okno, Google, group. Teď jsem vybral okno. Pro práci s položkami v této skupině stiskněte Ctrl, Alt, Shift, šipka dolů. Správně, kdybych měl teďka cestovat po položkách pomocí tabulátoru, tak by VoiceOver měl na to reagovat, to se ale neděje. A ukážeme si novější verzi prohlížeče. Od verze 76 by právě měl být VoiceOver už podporovaný. A tady mám právě tady tu verzi. Firefox, Google, okno, Google, vyberem okno. Má zaměření z klávesnic, odkaz. A teď můžeme vidět, search, reaguje na kliknutí, Google, cestuji search, po prvcích na webu pomocí tabulátoru. A VoiceOver už na to reaguje. Pro kliknutí na toto tlačítko stiskněte Ctrl, Alt, Mezera. Firefox obsahuje nové okno. Tak, to by bylo za mě všechno k prohlížečům. A mám tady ještě nějaký zajímavý články, tak pojďme na ně. První článek, který jsem našel, odstraňuje problém, který je doteď na iOS zařízeních. Když se třeba snažíme udělat následující layout, kdy chceme umístit footer dolů na stránku a používáme tady ten kód, tak na iOS zařízeních došlo k tomu, nebo dochází k tomu, že footer je až pod viditelnou částí té stránky. Je to z toho důvodu, že nahoře je ta oblast, ten element, kam se zadává URL webu a ten celý layout posouvá. Doteď ještě nebylo známé pořádně řešení, jak tady ten problém odstranit. A objevil jsem právě článek, kde přichází s jednoduchým řešením pomocí nových vlastností v prohlížeči a stačí nadefinovat alternativně minimální výšku pomocí vlastnosti min-height s hodnotou fill available. Voila, a řešení na světě. Kdyby vás řešení tady toho problému zajímalo, můžete si tady otevřít tady tu stránku. Pak tady mám ještě několik zajímavých webů. Prvním z nich je Modern CSS Solutions. Jedná se o kolekci zajímavých příkladů, jak řešit dříve neřešitelné problémy v CSSku. Najdeme zde třeba ukázku toho, jak se dá centrovat horizontálně, vertikálně různé elementy, jak třeba dále třeba, jak uděláme nativní animovaný scrolling pomocí CSS-ka, jen s použitím nativních technologií, bez žádného JavaScriptu a řadu dalších článků. Pokud by vás tady to zajímalo, běžte na tento web, určitě se tam dozvíte mnoho zajímavého, články tam neustále přibývají, takže vřele doporučuji. Dalším zajímavým nástrojem je Visualizer pro Intersection Observer. A toto je API. Intersection Observer je API, který umožňuje reagovat na stránce během scrollování. A my tak můžeme třeba interaktivně reagovat na scrollování uvnitř webu, třeba načítat ty obrázky dodatečně, když doskrolujeme do viditelné oblasti. No a nicméně tohle API vyžaduje určitý nastavení a
Pokud by to pro někoho bylo složitější, tady je krásný vizualizér, který umožňuje nastavit základní vlastnosti, který budete potřebovat, pokud se rozhodnete tady to API používat. A poslední ukázkou, kterou tady mám, je soundofcolleagues.com. Jedná se o web, kde si můžete namíchat zvuky lidí v kanclu. Takže pokud ještě pracujete třeba z domu nebo vám schází pouze zvuky kamarádů z kanclu, můžete na tenhle web přijít a namíchat si do sluchátek ideální prostředí pro pracování. Toto by bylo za mě vše. Pokud máte ještě nějaký zajímavý tipy, tak můžete mi je nazdílet do komentářů a budu se těšit na příště. Děkuji za pozornost.